Vítejte u druhého pokračování minisérie věnované očkování s názvem Nemoc nemá moc, které nám zprostředkovala revírní bratrská pokladna Zdravotní pojišťovna. V minulém díle jsme si s paní doktorkou Silvanou Jakubalovou povídali o očkování povinném. Nemocí, proti kterým lékaři doporučují očkovat nad rámec povinného očkování, je ale více. A o tom si budeme povídat dnes. Víme už, že pravidelné očkování nás chrání proti 9 zákeřným nemocem. Existují však i další nemoci, proti kterým nás může očkování ochránit. Paní doktorko, o jaké nemoci se jedná? Je dobré, pokud se rodiče rozhodnou, že nechají děti naočkovat proti rotavirovým infekcím, což jsou infekce, které mohou způsobit dehydrataci kvůli průjmům a dítě potom může skončit i v nemocnici. Další, co je dobré, aby si rodiče rozhodli, tak je očkování proti pneumokokům. Pneumokoky mohou způsobovat invazivní onemocnění horních cest dýchacích a meningitidy. Dál potom, než jde dítě do mateřské školy, tak je dobré nechat je naočkovat proti žloutence typu A, to je ta, která se laicky označuje nemoc špinavých rukou, a potom taky proti meningokokům, které jsou smrtící během 48 hodin. Z jakého důvodu jsou zrovna tyto nemoce zařazeny mezi ty, proti kterým lékaři doporučují očkovat sebe i své děti nad rámec toho pravidelného očkování? Doporučujeme očkovat nad rámec pravidelného očkování právě z toho důvodu, že tyto nemoci mohou být pro toho konkrétního jedince velice nebezpečné. Mohou ho ohrozit nejen na zdraví, ale někdy i na životě. I v tomto díle máme v ordinaci maminku Aničku a její statečnou dcerku Laurinku. Maminka se rozhodla očkovat Laurinku nad rámec pravidelného očkování. Proti jakým nemocem je Laurinka očkovaná? Vzhledem k tomu, že Laura půjde do školky, rozhodli jsme se, že ji necháme oočkovat proti žloutence typu A. Je to nemoc, kterou může chytit na pískovišti nebo třeba z rohlíku, kterého se dotýkal někdo nemocný a který pak sní. Navíc bychom rádi předešli i tomu, že pokud se tato nemoc vyskytne ve školce, musela by jít do karantény a to bychom nechtěli. Těch nemocí, proti kterým se můžeme nechat naočkovat, je celá řada. Má smysl nechat se očkovat proti všem nemocem? Bohužel proti všem nemocem naočkovat nejde. Nemáme nějakou univerzální vakcínu. Vždycky je to na zvážení toho lékaře podle toho, co se dozví od maminky nebo od toho dítěte, od toho konkrétního člověka, jaký má životní styl, jaké má nemoci, jaký je to věk, a zvážit to individuálně. Toto očkování si sám pacient hradí, ale je vhodné se o tom poradit s ošetřujícím lékařem. Tímto povídání o nepovinném očkování končíme. V příštím díle se posuneme za hranice České republiky a zaměříme se na nemoce, na které můžeme narazit během cest do exotických zemí.